Sledujete pořad Pár minut s Alex a mým dnešním hostem je kulturista Tomáš Bureš. Ahoj Tomáši. Ahoj. Ty jsi vlastně za svůj život dosáhl prakticky na všechny tituly, na které jsi mohl. Jsi mistr České republiky, mistr Universe, mistr Evropy, mistr světa. Existuje vůbec něco, jako čeho jsi nedosáhl, nebo čeho by jsi ještě chtěl dosáhnout v kulturistice? Tak já už kulturistice něco dosáhnout určitě nechci. A tak nějak, já když jsem byl malý, tak jsem vždycky si přál být jako mistr světa. Bylo mi jedno, jestli to bude čůrání do dálky nebo cokoliv. Takže v podstatě to se mi splnilo, že jsem se stal mistrem světa v kulturistice a víc asi o toho nemůžu chtít, takže jsem spokojený. Poprvé jsi závodil, pokud dobře vím, v roce 2001, ale přesto té kulturistice se věnuješ už tak jako od 15 let, je to tak? No, je to tak. My jsme měli takovou partu na sídlišti, kde jsme měli samý starší kluky a všichni cvičili ve sklepě, tak to bylo automat úplně pro mě, takže mi tam pustili, tak jsem začal bušit do pytle a zvedat činky, takže to se mnou šlo úplně automaticky a zůstalo mi to v podstatě do teďka. Doplňoval jsi kulturistiku i nějakými jinými sporty a je to podle tebe důležité? Tak já teď řeknu něco, co možná s tím výčtem těch mých titulů a dosažených soutěží možná nebude korespondovat, ale já se vůbec necítím jako kulturista, já jsem vždycky tu kulturistiku dělal jenom jako koníčka, protože mi to bavilo, nebo dělám věci, které mě baví, takže hraju golf a boxuju a chodím na nohejbal a snažím se dělat všechny možné sporty, které kolem mě jdou. Takže jsem dělal jako vždycky všechny sporty a vždycky jsem se snažil jakoby dosáhnout si na nějakou placku třeba v tom sportu a určitě si myslím, že je potřeba, aby člověk nezůstal jenom nezakrněl to jednoho sportu, ale dělal to tak nějak všeobecně, aby to tělo bylo nejen teda pěkný na závodech, ale dalo se i použít v normálním životě. No a nebude ti to závodění teďka, když vlastně už nebudeš soutěžit, chybět? Přeci jen si modla pro obrovské množství lidí, tak nebudou zklamaní tví fanoušci? Jo, tak když to tak říkám, že závodit nebudu, tak spousta lidí mě do toho tlačí dál a to, ale já si myslím, že jak se říká, nikdy neříkej nikdy, takže možná mě to chytne a doufám, že ne, teda, protože už nechci nikde jančit jakoby v tom, chci se věnovat jiným sportům, ale když se tak stane a zase mi to chytne, tak určitě klidně někde vylezu. Tomáš se věnuje také podnikání, ve kterém se mu taktéž velice daří. Nedávno si otevřel v řadě již druhou posilovnu. Obě jeho fitka jsou pomyslnou mekou pro mnoho kulturistů, kteří se do nich sjíždějí z celé České republiky. Nejen z Čech, teda třeba ze Slovenska rádi zajedou kluci, jak to jsem hrozně rád. A tím, že jsem i reprezentační trenér, tak v podstatě ta reprezentace se schází u mě a je to všechno takový, že to tam ty lidi táhne. Ty jsi díky kulturistice procestoval celý svět, teď jsi se vrátil ze závodu z Ameriky. Mohl bys si tady nějak srovnat vlastně tu úroveň těch fitek v Čechách u nás a ve světě? Je dobrá nebo je špatná? Máme na čem pracovat? Tak určitě v Americe ten sport začal a je tam na velký úrovni, takže ty fitka jsou tam obrovský, jsou našlapaný lidma od rána do večera a já bych to nerad srovnával, protože určitě u nás jsou taky krásný fitka a lidi tam rádi chodí, ale v té Americe je to všechno větší, takže i ty fitka jsou tam větší a ty lidi jsou takový zblázněnější, takže všechno má svý. Někteří lidé tvrdí, že 70% dělá strava, takže opravdu je hrozně důležité dodržovat striktně ty jídelníčky, samozřejmě k tomu cvičit. Stotožňuješ se s tímto názorem nebo máš jiný? Tak určitě ta strava je strašně důležitá, ale já vždycky říkám, když člověk bude jíst jak Bůh a bude blbě trénovat, tak to nikam nepovede a to platí i obráceně. Takže určitě musí to být dokonale propojený, ten trénink i s tou stravou, ale bez té stravy to nejde a myslím si, že ta strava, držet ty diety celoročně a toho, tak to potom odlišuje ty dobrý závodníky od těch špatných nebo vůbec úspěchy těch lidí, takže ta strava je to oprus, ale je to potřeba. Zdravý životní styl je takovým fenoménem 21. století, prostě dneska všichni chceme vypadat dobře, zdravě jíst, ale jsme jaksi na dobré cestě, nebo když by si měl nějak tu Českou republiku taky srovnat s těma informacemi, s tou dostupností toho, jestli jíme zdravě, jestli správně cvičíme, jestli tady jsou trenéři s dobrou úrovní, tak jaké by to bylo?
Tak já si myslím, že na tom určitě nejsme tak blbě, jak občas se dočtu v novinách, že jakoby jsme nejtlustší národ na světě, tak to si myslím, že vůbec tak není. Když člověk jede do Ameriky, tak tam jsou zbláznění, mají tam všechno bio a sůl bez soli a kečup bez cukru a všechno možný, tak a tlustých je tam strašně. Takže si myslím, že ty lidi jakoby na ten zdravotní nějaký styl si trošku najeli. Samozřejmě spousta dezinformací v takových přiblblých časopisech, kde jako rohlíková dieta, tukožroucká, jako každý si s tím asi prošel. Já vím, že moje máma tukožroucký polívky furt někde jedla a to. Takže to určitě jakoby je špatně, ale myslím si, že ty lidi se v tom vzdělává a hodně lidí už o tom ví a je spousta trenérů, neříkám, že spousta dobrých trenérů, ale je jich hodně a ty by měli ty lidi navést na tu správnou nějak tomu cíli a to takže 100% se to zlepšuje a myslím si, že máme našlápnuto dobře. Jak velkou roli hraje genetika? Nebo jestli opravdu prostě 95% lidí, pokud má disciplínu, snaží se jíst zdravě, sportuje, tak může mít tu vysněnou postavu z tvé zkušenosti? Tak ono jde o to, že když se člověk narodí a má široký pás a hlavu jak nápovědní boudu, tak pak může být ubený jak chce. A stejně to bude vypadat blbě. A to se bavíme o té soutěžní kulturistice, kde prostě ty dispozice nějaký člověk musí mít od pána Bohasy. Ale určitě tou stravou se dá dojít k nějakému cíli. Já v poslední dobou jakoby sleduju, že lidi hrozně rychle chtějí. Že by chtěli přijít do fitka, teď vidějí ty přiblblý fotky předtím, potom, jak je tam někdo za 3 týdny o 20 kg ubenější, jak tak to nefunguje. Takže jedině ta trpělivost a ta dlouhodobost dělá ty výsledky, ale a myslím si, že každý k tomu může dojít. Ještě mi prozrať, jaké jsou tvé plány do budoucna? Tak jako sportovní plány, já teď si žádný nedávám. Můj sparring partner se mnou 2 roky teď táhnul přípravu vlastně na profizávody, tak teď já s ním budu táhat přípravu bojovníka v kleci, takže teď se zase ponořím zpátky do boxu a uvidím, co přinese čas. Ještě na závěr, když by si mohl našim divákům do kamery vzkázat takové poselství všem, co cvičí, čeho by se měli vyvarovat, jak by měli správně cvičit v minutě, tak co by to bylo, povídej. Tak já bych určitě řekl, že musí z toho mít nějaký dobrý pocit. Všechno, co je tlačený někam, tak asi nemá smysl. Je to tak, že všichni by chtěli mít nějaký hubený postavy, ale o tom to úplně není, takže dělat si to tak nějak na pohodu, jít zdravě, dobře se hejbat a ono to přijde, ta pohoda. Hostem pořadu Pár minut Alex byl nejlepší český kulturista Tomáš Bureš. Tome, já ti moc děkuju. Já taky, na shledanou. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.